cena výborná, kolem 1 000 000 korun, 2+1, dobrá lokalita, kousek od centra, tak tam probíhají normálně pořád prohlídky nemovitosti, že člověk, který si nechá odsunout splátku nemovitosti, splátku hypotéky na nemovitost, tak bude muset, nebo respektive všichni, kdo žádají o novou hypotéku, musí vyplnit dotazník, kde je tento dotaz. Žádali jste někdy o odklad splátky na hypotéku? Pokud řekneš ano, tak ti nedají hypotéku. Proč nejdou pořád nemovitosti dolů? Ceny nemovitosti dolů, píše Roman 88. Romane, psal jsem o tom nedávno zajímavý článek a je to způsobené tím, že není tady taková krize, která by způsobovala pokles cen nemovitostí. Není tady šílená nezaměstnanost. Lidi pořád dostávají výplatu. Není tady obrovský přetlak ze strany nakupujících, kde chybí, respektive takhle, není tady obrovský přetlak nemovitostí na trhu, kde by nebyli kupující. Zdravím všechny, kdo poslouchají, kdo se díváte. Díváte se přímo na Instagram, díváte se přímo na YouTube, posloucháte podcast. Dneska bude řeč o nemovitostech, opět co jiného. Jsme tady uzavřeni v karanténě. Nebo v karanténě úplně ne, ale není moc co dělat. A trh se mění a nemění se jenom tak, že objevují se nabídky. Trh se mění hlavně v tom smyslu, že v momentě, kdy celá tato záležitost skončí, tak všecko bude úplně jinak. Ne úplně všecko, kamen na kameni, ale začnou se postupně měnit věci. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, vlož tam svůj e-mail, protože všichni se musíme vzdělávat a dívat se na ty nemovitosti. Teďka všecky zdravím, kdo tady jsou na Instagram live. Milfight Reality, Eva Rejtová, Roman 88, Petra Kotizová a tak dále a tak dále. Všem posílám tady pozdrav, wave, čau, čau. Díky za sledování, co děláte doma, bavíte se, anebo to máte jak já. Sedíte v pracovně, píšete články, děláte videa, staráte se o děti. Objevují se příležitosti v realitě. Všichni tak nějak víme, že ty nemovitosti nám můžou nějak pomoct. A já musím říct, že vlastně veškeré nemovitosti, které mám, tak tam mám možná štěstí, ale prostě celé portfolio nemovitostí je fajn. Jsou tam lidi, platí nájmy, žádné odklady, nic takového se neděje. Takže musím říct, že v době krize ty nemovitosti prostě šlapou, je to dobrý, možná mám štěstí. Jestli máte někdo vy nemovitosti, dejte mi vědět, napište to, budu moc rád za váš názor, za vaši zkušenost, jakou máte vy přímo. Pravda o tom, proč i tentokrát většině lidí uteče šance mezi prsty v této krizi, která teď je koronavirus. Milfight Reality, přesun mezi nemovitosti, makám, zdravím, čau, zdravím do Liberce. Marian Drgo, CZ, nazdar, čau. Dneska jsem mluvil s makléřem jedným, druhým jsem si psal, třetí jsem ještě neozval. Z Ostravska nemovitosti běží dál, výpadky minimum. Ano, souhlasím. Prohlídky na nemovitost, kde jsem volal, která nemovitost se mi líbila na Ostravsku, cena výborná, kolem 1 000 000 korun, 2+1, dobrá lokalita, kousek od centra, tak tam probíhají normálně pořád prohlídky nemovitosti, pořád. Dneska tam měli nějakou, včera tam byly 5 prohlídek, tam bylo za necelý týden a já mám zájem o tu nemovitost, takže doufám, že do příštího týdne mi nikdo nevyfoukne, chtěl bych ji samozřejmě předtím vidět. Takže reality pořád jedou, i když u někoho hodně omezeným způsobem, ale prostě pořád to funguje a je dobré být na obzoru, teda na obzoru, je dobré být na pozoru, protože tato krize bude mít svoje vítěze a svoje poražené tak samo jako předešla v roce 2008-2009. A já jsem tady tohle pojmenoval pravda o tom, proč i tentokrát většině lidí uteče šance mezi prsty. Krach realitního trhu 2008-2009 má výherce i poražené stejné jako tato koronakrize. Kdo podlehne emocím, nechá se řídit negativními zprávami v novinách, na webu, v televizi, upadne do strachu, tak ten prostě na tom bude vždycky ztrátný, ať je jakákoliv doba,
obzvlášť v době krize, kdy je dobré nakupovat, ale tento člověk, který prostě je řízený strachem a emocemi, to bude mít ještě horší. Marian píše, snížení úrokových sazeb zatím jenom u menších bank na krátké fixy. Roman píše, ahoj Adame, čau. Dobře, Marian, jestli máš ještě nějaké zajímavé poznatky ohledně hypoték, dej vědět. Já jsem teď slyšel zprávu z bank nějakých, z anglických. Nevím, u nás to může být podobné, už jsem něco podobného taky četl, že člověk, který si nechá odsunout splátku nemovitosti, splátku hypotéky na nemovitost, tak bude muset, nebo respektive všichni, kdo žádají o novou hypotéku, musí vyplnit dotazník, kde je tento dotaz. Žádali jste někdy o odklad splátky na hypotéku? Pokud řekneš ano, tak ti nedají hypotéku. Jo? Prostě zatím to bylo jenom u jedné banky jsem tohle slyšel, ale myslím si, že odklady splátek hypoték, s tím bych si nezahrával, pokud to není opravdu, opravdu hodně nutné a třeba mi hrozí krach, jinak je lepší mít naspořeno a prostě platit to, i když mi nájemník ten nájem neplatí, je to prostě lepší. Proč nejdou pořád nemovitosti dolů, ceny nemovitosti dolů, píše Roman 88. Romane, psal jsem o tom nedávno zajímavý článek a je to způsobené tím, že není tady taková krize, která by způsobovala pokles cen nemovitostí. Není tady šílená nezaměstnanost. Lidi pořád dostávají výplatu. Není tady obrovský přetlak ze strany nakupujících, kde chybí, respektive takhle. Není tady obrovský přetlak nemovitostí na trhu, kde by nebyli kupující. Jo? To by taky znamenalo, že prostě poptávka je daleko nižší než nabídka. To znamená, že by ceny šly dolů. Nic takového se tady prostě neděje. Ono celkem omezeném nějakém módu, ale prostě to pořád pokračuje dál. Marian píše, mám k tomu minimum info, protože štěstí, počkej, mám štěstí na klienty, kteří platí splátky bez komplikací. Jo, já si myslím, že to je tež určitě lepší varianta platit bez komplikací splátky, protože banky mají nějaké vnitřní info o klientech a určitě ty odklady plateb si píšou aspoň k sobě, protože musí mít nějakou zprávu o tom svém zákazníkovi, že jo. A kdyby tam prostě chyběly ty platby, tak oni si to řeknou aspoň v rámci té banky, že jo. Odážně, jak budou odklad splátek banky postupovat u budoucích žádostí, nebude to jako negativní záznam, ale v bankovních registrech to bude i přesto vidět přesně tak, o tom tady právě mluvím. Sem tam prostě nějaká banka se najde, která řekne, že ti dá horší podmínky, protože si jednou požádal o odklad. Já jsem o tom přesvědčený, že to takhle prostě bude. To znamená, že nejsi finančně silný, že jo, a banky prostě jsou konzervativní a chtějí půjčovat lidem, kteří jsou prostě finančně silní, to je jasný. Tak, ale jdeme dál. Kdo nepodlehne negativismu přátel, rodiny, sousedů a někdy odborníků v oboru, kdo nepodlehne těmhletěm negativním věcem, které se valí prostě všude okolo, v médiích to člověk slyší, v rádiu, v televizi, čte o tom všude, tak má větší šanci se zorientovat v tom trhu, přizpůsobit, kriticky myslet, inovovat, jít proti proudu, obrovsky důležitá věc, strašně těžká, jít prostě proti všem ostatním, proti názoru všech. Tady tenhle ten člověk může profitovat. Jste v tom prostě sami. Já vám to říkám tak, jak to prostě je, jste v tom sami, tak samo jako já jsem v tom sám, samozřejmě mám nějaké hypoteční poradce a známé v makléře a advokáty tady kolem sebe, ale prostě v tom rozhodnutí jsem sám a když někomu řeknu, že chci kupovat, tak každý říká, že blázen, ty ne, nekupuj pro Boha. Jo, a to je právě ono, že vlastně i lidi v tom oboru můžou být prostě proti vám, jste v tom úplně sami, tak to myslím. Krize se pravděpodobně prohloubí, tady je názor. Se pravděpodobně prohloubí, ale teď jsme na začátku, ta ekonomika teprve půjde strmě dolů. Je to možný, samozřejmě, nemáme nikdo křišťálovou kouli. Já mluvím tady o tom, proč většině lidí to uteče mezi prsty i tentokrát. Tak samo jako v minulé krizi a tak samo jako v dalších všech budoucích krizích. Když jsem kupoval svoji první investiční nemovitost v roce 2013, Británie v té době byla už dávno z krize venku, z ekonomického.
Ale pořád vládla negativní nálada, banky nechtěly půjčovat peníze, výběr hypoték byl mnohem nižší, než jaký byl potom pár let později. Více kontrolovali podnikatele, více kontrolovali všechny, nechtěli moc půjčovat. V ekonomické krizi člověk přinese méně peněz domů a nemá na to, aby si naspořil, to je důležité. Když je krize, mám menší výplatu, mám méně prodávám, nemůžu si tolik spořit. Takže málo kdo může opravdu vlítnout do toho trhu, když jsou nemovitosti trošku podhodnocené, šly dolů a něco koupit. Prostě si to nemůže dovolit. Musí nějak zabezpečit rodinu, sebe a tak dále. A co kdyby, a říká si hlavně, co kdyby ty ceny šly ještě níž? Co kdyby to šlo níž? Co kdyby najednou z nemovitosti za milion bylo 300 tisíc? Jo? To je to. Člověku potom ale vše uteče. Jo? Ono to není o tom, že mnoha lidem proto unikají nejlepší investice mezi prsty. Nejsou připraveni nejen finančně, ale hlavně psychicky, mentálně, emočně. Lidi se dělí na dvě skupiny, ti, co mají strach, pořád, neustále, v jakékoliv období, a potom ti, kteří i přes ten strach jsou schopni do toho vlítnout a udělat tu investici, když jim čísla sedí. Jo, tohle jsou dvě skupiny lidí. Jedni se tím nechají zastrašit a druzí i přes ten svůj strach prostě do toho vlítnou. Roman se ptá, Adame, mohu se zeptat, bude záznam? Ano, bude. Už jsem v práci a budu muset končit. Romane, bude záznam určitě. Příští týden bude záznam 100%. Jo, takže v posledních několika letech bylo všeho dost. Firmy měly hodně zakázek. Zaměstnancům rekordně rostly mzdy rychlosti více než dvakrát tolik, jak rostla inflace. Inflace byla kolem 3% a mzdy rostly přes 6% takovou rychlostí. Restaurace byly plné, pronajímatele nemovitostí začali experimentovat s Airbnb a pronajímali nemovitosti, které dokonce ani nevlastní. Já jsem málem tež šel do tohohle biznisu a jsem rád, prostě, že jsem nakonec do toho nešel. A nemohla za to korona krize, ale prostě jsem si to rozmyslel a nešel jsem do toho. Jo. Proč ne? Jestli máš jednu z několika nemovitostí takovou, OK, fajn, bereš riziko na sebe, taková kriza tě úplně nesmete, ale pokud máš 10-20 nemovitostí a žádnou nevlastníš, tak a musíš platit nájem třeba na 5 let dopředu, smlouvu podepíšeš s majiteli nemovitostí, tak je to potom velký problém. Jo? Někteří dokonce nevlastnili ani nemovitost, kterou pronajímali, to jsem teď říkal. Pronajímali to přes Airbnb. Stavělo se a nakupovalo investiční byty o život. Bylo to jednoduché. Nebylo už tak jednoduché najít výhodnou investici. Donedávna nebylo jednoduché najít výhodnou investici. Ale i přesto byli investoři optimističtí a nakupovali i to, co nedávalo smysl. Jo? Jenomže kdo nekoupil v té době? Kdo nekoupil před koronakrizi, před krizi, jo? Protože neměl peníze nebo měl strach, tak teď už nekoupí vůbec. Kdo nekoupil předtím, nekoupí už vůbec. Jo? Bude mít strach pořád, to je ta první skupina těch lidí, ti, co mají strach a nedokážou přes něho prostě jít. Bude mít strach pořád, protože nákup v době krize ekonomického propadu, kdy se trhy zastaví a nikdo neví, co bude zítra, a nákup v té době a nakoupit v té době je velmi těžké, hlavně na bednu. Jo? Na bednu je to náročné. Jo? Nejde o to nemít obavy, nejde o to, aby člověk byl příliš důvěřivý nebo naivní, ale přesto moje vlastní obavy a strach, i přes ten strach a ty obavy jdu prostě do toho. Mariam píše, pro investoři, kteří chtějí mít schválený úvěr a pak mít 1 až 2 roky na výběr nemovitosti, doporučuji podívat se na naše video ohledně hypoték dopředu pohotovostních úvěrů. Ano, s Marianem Drgem jsme natočili video na YouTube kanálu, na mojem Adam Vojnar Anglie, na YouTube kanálu Adam Vojnar Anglie je o hypotékách dopředu s Marianem Drgem, kde jsme se bavili o předschválených hypotékách na rok dopředu. Jo, mrkněte určitě na to. Rozhoduji se Excelem, nejde o to, že bych měl křišťálovou kouli, ani že bych dal palec do větru a říkal si, kam asi půjde trh, ale prostě musí mi čísla sedět. Jo? Nesmím kupovat hovadinu, jinými slovy. A jak když jsem dělal semináře Bohatý díky realitám, tak jsem mluvil o 18-letém nemovitostním cyklu a vždycky jsem říkal, jo, je tady nějaká teorie, nějaký cyklus, který tady funguje skoro 300 let,
Ale co když zítra přijde krize? Jsi připravený na to, že koupíš dneska nemovitost a zítra bude krize? Tohle jsem vždycky říkal a jsem za to moc rád, že jsem se i podle toho já osobně zařídil. A tak to přišlo. A prostě přišla krize, mám nájemníka, teď jsem dokončil nákup bytu, přišel mi nájem. Je to výhodný nákup a je to skvělé. Prostě jedeme dál, nic se neděje vlastně. Jo? Teď je šance jít z kůži na trh. Jo? Teď je šance jít z kůži na trh. Člověk, který má pořád strach a čeká, že stoprocentně něco bude mít, stoprocentně bude mít nějakou jistotu, že ta nemovitost mu vždycky vynese, že trh ho vždycky podrží, nepůjde dolů, nebude propad, tak takové investici se říká kup státních dluhopisů anebo vložení peněz na spořící účet, kde máš 0,0 nic úroku. Jo? Takže nepleťme si opravdové investování od toho, co si lidi myslí, že je investování. Jo? Riziko tam vždycky nějaké je, ale člověk se musí rozhodovat opravdu ne emocemi, ale prostě tím Excelem. Teď je šance jít z kůží na trh. Já se pořád dívám, jestli jsou nějaké nové nemovitosti. Něco se objevuje. Tady na Jižní Moravě jsou dokonce penziony, restaurace na prodej. Pořád většina z nich ještě nedává smysl, jenomže před krizi, před pár měsícama by tam ty inzeráty ani nebyly. Jo, ani by tam nebyly. To mi říká jedno. Prostě trh se začíná měnit. A některým lidem prostě docházejí peníze, nervy, chtějí jít do důchodu, chtějí od toho odejít, dát ruce pryč od svého rodinného biznisu a prostě prodávají. Tak to je. Teď začíná být příležitost něco ulovit, jít do toho, být na té prostě frontě, vylítnout z toho zákopu a jít prostě bojovat. Teď začíná být ta doba. Jo? S emocemi bojuje každý, já taky. Každý bojuje s emocemi a říká si, že to třeba nevíde, ale hold, to je život. Otázkou je, jestli ho ochromí ty emoce a i přesto anebo jestli dokáže i přesto něco udělat, aby člověk nebyl jako většina lidí, kteří všude, kterým všecko vždycky uteče mezi prsty. A to je právě o tom, to, o čem se tady bavíme. Nesmí ti to utéct mezi prsty znovu. Budeš mít svoje děcka a oni ti řeknou, no jo, táto, mámo, co jste dělali v tom roku 2020? Jo? Už to byla druhá krize, kterou jste zažili, protože jste s ničím novým nepřišli. Co jim řekneš? O, jsem byl v postraní a měl jsem strach, že zítra to spadne a prostě jsem přešlapoval na té čáře a nešel jsem dál, měl jsem prostě strach. Jo? Jo, takže takovou konverzaci si člověk může představit, že bude mít se svými potomky, může to být potom hodně zajímavé. Tak jo, mrkni na web bohatydikyrealitam.cz, vlož tam svůj e-mail a dozvíš se všecko o nemovitostech, co píšu, články, točím videa, jsou semináře, nějaké workshopy, kdo ví, jestli do konce roku něco bude, nevím. Mrkni na výuková videa 18-letý nemovitostní cyklus, jak použít hypotéku jako pákový nástroj. Mrkni na YouTube kanál Adam Vojnar Anglie, na YouTube Adam Vojnar Anglie, tam spousta informací ohledně investování do nemovitosti. Jo? Mrkni na to. Tak jo, bohatý díky realita, buďte bohatí, buďte reální, mějte nějaké reality. Mějte se fajn a zdravím všechny, kdo sedí doma v karanténě, pište články, dělejte videa, buďte online. Jo, buďte online. Tak jo, čau.